Naše byli disidenti, já jsem nějak nemohla získat nějaké lepší zaměstnání, takže jsem dokonce i 4 roky uklízela, dělala jsem asistentku v advokátní kanceláři a tak dále. A vlastně po tom 90. roce jsem nejdřív pracovala v literárních listech, nebo listech, jak se to tehdy jmenovalo. Chvíli jsem cestovala, využila jsem možnosti cestovat a potom jsem ještě dělala rok fotografku v kulturním časopise Program, který dneska už neexistuje. A pak nějak jsem začala uvažovat o tom, že se postavím na vlastní nohy. Váhala jsem mezi reklamní agenturou a realitami. Přiklonila jsem se nakonec k realitám. Jednak jako v rodině jsme často měnili byt, moje máma byla v tom výborná. Tehdy jsem neměla moc peněz a v podstatě s kapitálem 230 korun českých jsem potkala kamaráda, který opouštěl místnosti, měl 3 kanceláře na Senovážném náměstí a šel do větších prostor a měl tam ještě nějakou dobu zaplacený nájem, tak řekl, jestli chci, ať si to tam vyzkouším. Tak jsme tam prostě uklidili a dali jsme inzeráty, jakože studentka hledá byt a potom, že nabízíme 1+1, 2+1, 3+1 za tolik a tolik. Měli jsme tam 20 telefonů, tak jsem to dala na všech 20 telefonů a ty telefony ve chvíli, kdy to vyšlo, tak zvonily jako život. První týden jsem pronajala rodinný domeček pro vize 20 000, takže se koupil počítač. Druhý týden jsem pronajala druhý domeček pro vize 20 000, se koupila tiskárna a asistentka dostala svůj první plat. Radši jsem ji tehdy platila po týdnu, aby vůbec jsem to finančně utáhla, byla jistota, že ty peníze dostane. No a pak prostě nějak za měsíc už jsem měla 2 makléře, časem 3, časem 5 a na konci roku nás snad bylo 20. Vaše kariéra stoupala a loni jste dokonce získala titul podnikatelka roku. To, že jsem dostala titul podnikatelky roku, bylo opravdu uznání toho, že se nám něco podařilo. V podstatě, když se to veme, že já jsem s minimálním kapitálem založila společnost, která vlastně dneska je největší realitní společnost v Praze. Když jsem začínala v roce 1996, tak realitní biznes neměl dobrou pověst. Dokonce jsme ani do telefonu nemohli říkat realitní kancelář, museli jsme říkat agentura a k tomu říct jméno naší společnosti, jinak by nám i hned klienti zavěsili. A co jsem se tehdy rozhodla, je, že realitnímu biznesu vrátím dobré jméno a že bych chtěla, aby realitní kancelář měla podobnou pověst, jako mají třeba notáři nebo advokáti. A myslím si, že co se týče naší společnosti, že se mi to podařilo. Momentálně máte 80 spolupracovníků. Jak vycházíte jakožto vedení s takovou spoustou lidí? Já myslím, že co je právě na našem pražském realitním centru zajímavé je, že je tu úžasný kolektiv a úžasná atmosféra. Lidi navzájem vycházejí dobře, netrpí se tu žádný nějaký závěstě, pomluvy, to nášení, nic takového se to prostě netrpí. O tom svědčí, jak dobrý kolektiv to je, že mnozí makléři jsou to 10, 9, 8 let, jo, zvláště špičkoví. Spousta makléřů je to víc než 5 let. Jste velice zaměstnaná žena, máte i čas na rodinu, popřípadě na koníčky? Já začnu těmi koníčky, to je jednodušší. Mým koníčkem je pejsek. Mám malinkatýho boloňáčka a v podstatě mi dělá společnost, abych tak řekla. Jinak samozřejmě nějaký koníčky, jízda na kole, ráda chodím na různé wellness programy, jezdím do lázní, jezdím na dovolené, pokud na to je čas samozřejmě. No a co se týče rodinného života, tak svým způsobem mám výhodu, jak se to vezme, tím, že nejsem vdaná, nemám partnera v této chvíli, tak mám opravdu plnou časovou kapacitu pro svoji společnost. Ve spojitosti s vaší prací máte také osobní vášeň pro pěkné byty? No, ano a ne, jak bych to řekla. Já jsem už ještě před svým podnikáním bydlela v Nerodové ulici, což tehdy můj bývalý manžel se mu podařilo ten byt získat výměnou za náš panelákový byt. Mezitím jsem zkoušela bydlet ve vile, v rodinném domku, nicméně teď jsem se znovu do toho našeho bytu v Nerodové ulici vrátila a jsem tam nesmírně spokojená. Takže sama nějak bych řekla, že ne, že bych kupovala nějaké větší množství bytů nebo tak, prostě
jsem věrná malé straně.